Tancovala jste taky na profesionální úrovni, dá se říci. Kdyby nebylo rafťáku, říkala jste, že byste asi byla taneční choreografkou. A tanec právě zrovna propojujete s herectvím. Využíváte nejen pohybovou průpravu, ale taky pohybovou paměť, protože hrajete tělem, jak říkáte. Ano. Dá se tělem zahrát všechno? Vlastně si myslím, že valná většina věcí. Jak to funguje? Jde o to, jestli se bavíme jenom o těle, nebo i považujeme jako tělo, jako obličej, jako součást těla, jako mm-hmm. co se týče exprese, která si myslím, že by neměla jít jenom skrz obličej, ale právě i skrz tělo, protože tak je to i v normálním životě, tak si vlastně myslím, že jo. Já si dokonce myslím, že valná většina věcí jde vyjádřit pouze pohledem. A je to typické hraní pro vás, něco, co je vám bytostně blízké, anebo je to jako uplatnitelné obecně i u ostatních herců? Tam se opravdu jako laik, jako někdo, kdo s tím nemá vůbec žádnou zkušenost. Když jsem třeba koučovala ty kluky na Všechno bude, tak vlastně jsem se jim snažila předat tu svoji vlastní zkušenost, to, jak já jsem si to našla. Takže kdybych někoho zase učila, tak to budu dělat jako tak, že budu se snažit předat to, co já jsem zjistila, to, co mm-hmm. mě funguje. Zároveň si myslím, že bych byla schopná to trošku proměnit na osobnost každého člověka, ale je spousta herců, který prostě ten přístup k herectví mají úplně jiný. Já si nemyslím, že by byl jako horší, ale prostě jiný, něco jiného jim funguje. S něčím jiným se stotožňují. Myslím si, že to je na každého, jako, co si najde. Takže herectví je hodně individuální záležitost. Určitě. Vlastně. V Sedmi pádech Honzy Dětka jste řekla, já neumím moc hrát, vlastně mě štve, když herci hrají. Mají to nechat trochu projít skrz sebe, to se nedá vysvětlit slovama. Není to ale, když to přeženu, tak není to stejné, jako kdyby kuchař řekl, že neumí vařit? To těžká otázka. Je těžká otázka. Tak to herectví se nedá, když vám kuchař dá dobrý jídlo, mm-hmm. tak vařit umí. To herectví se nedá úplně... Není to tak hmatatelný, jako guláš. Není to tak hmatatelný, přesně tak. Takže to si myslím, že jako rozdíl. Já jsem to spíš asi myslela tak, že neumím vlastně, že umím být jako přirozená. To neznamená, že bych byla v každý roli jenom sama sebou, ale dokážu prostě na sebe vzít tu danou postavu. Ale v té dané postavě dokážu být vlastně přirozená. Neumím moc jako hrát. Mm-hmm. Jí zahrát, ale musí nějak vplynout tedy do vás. Ta přesně postava. Tak. A s tím vlastně potom souvisí i to, že hrajete tělem, protože se určitě. Ničím z ní tak trochu stanete. Určitě. Když necháváte věci procházet sebou, a je to vlastně esence vašeho hraní, tak co to dělá s vaší psychikou? Projde vám lecos? Nehoní vás to pak fyzicky? No, tak to je zajímavý, že o tom mluvíte. Já už chodím 3 roky na terapie psychosomatiky. Právě mm-hmm. kvůli tomu, protože si myslím, že ta duševní hygiena je prostě stejně důležitá jako jiná hygiena, jiných druhů hygieny. Takže to mi vlastně pomáhá nějakým způsobem vůbec se umět jako vracet ke své vlastní podstatě a opouštět ty role. Takže trošku fyzicky vás to honí, jako některé ty věci vám somatizují. Já jsem zrovna člověk, který somatizuje jako velmi, takže se mi to děje a proto vlastně nemůžu mít ani tak plný diář, jako mají ostatní herci, protože si myslím, že bych to dlouhodobě nezvládla. Takže jste jak houba trochu. Jsem jak houba. Dokázala jste za tu dobu, co hrajete, vypozorovat ty emoce anebo ty nálady, nebo ty emoční roviny, které vám somatizují nejvíc? No to může pak vlastně souviset i s tím třeba, co vy byste mohla mít ještě nespracováno a podobně. Jestli s tím pracujete i tímto způsobem? No tak samozřejmě ty špatné věci jako somatizují nejvíc. Jako, ale může to být smutek, může to být třeba vztek, u každého je to asi jinak. Já třeba bych asi jako somatizovala, mám občas, zvláště doma, záchvaty takového krátkého vzteku, který by mě tedy nezůstává, ale je to velká emoce občas u nás doma a tam bych asi somatizovala. Ale u někoho jiného to může být třeba smutek nebo něco, i když smutek není úplně negativní emoce. No ono je to zajímavé, že když se vám něco děje v osobním životě, tak vlastně to herectví může fungovat jako terapie. Takže vy skrz to hraní si můžete zpracovávat ty vaše vnitřní
nejistoty, bolesti a podobně, prostě špatné životní zkušenosti. Takže je to prostě v podstatě je to taková arteterapie, může být. A opačným způsobem, když hraju něco, tak často, vy jste zrovna byla na představení Amerikánky, mm-hmm. kde zrovna se mi to takhle, kde se mi to byl krásný případ psychosomatiky. Nemohla jsem se pohnout. Nemohla jsem se pohnout a přišla jsem o hlasivky, takže občas to takhle prostě je. No.